Ahoj, jsem Lukáš, vítám vás opět na kanále Cestuj klasikou. Dneska, když vám tohle točím, tak jsem si 15.6.2021, tak jsem si říkal, že už se konečně podíváme na finále Felicie Pickup s naftovým motorem 1.9D. Ale on ten celý smutný příběh, do kterého já jsem vtažen vlastně jenom jako kontrolní orgán, k tomu se dostaneme ve finále, ve finálním videu, tak se pro pana majitele ještě stále, no, nebudu předbíhat, ostatně uvidíte sami. Dobrý den. Čau. Zdar, Borci. Já bys neměl zasranou čočku teď z toho vozku. Cože? Čau, protože tady hrozné odjel voskové. Aha. Ty jsi to vlastně voskoval, že? Já voskuju teďka, ještě dveře vyvoskuju. Jo, ty ještě voskuješ. Ještě voskuju, dovoskuju dveře. Prosím tě, a ty 16 máš kde ty kola? Ty jsou na vrchu? Jo. Korbičku tě vypucuju. Dobrý, tak to já to umím potom na vapce. Tak pro ty kola já si v tom případě přijedu třeba asi zítra. Ale, tak... Tohle, dár, já jsem si to vypucuval. Dár. Tam sedíš v rohu, ale to jsem viděl. No, opucovaný, už to vypadá trochu lepčeš. Co jsi tam měl ještě tam? Tady vypadá úplně mychově. Já. Hele, já tě tam nechám, jenom tady ten humus. Dobře, dobře. Taky jste zvědavé, jak to bude na světle? Aha. Dělej kameramana, já budu dělat navigátora. A to bych chtěl rovnou streamovat, jak to vidíte dneska. Jako hadru. Abych neměl žádnou jako hadru. No. Zdá se, že hotovo. Na palcu. A teď z druhé strany. No. Peťo? Peťo? No?
moc dobře jsi přilepil ty lišty? Co to? Jak moc dobře jsi přilepil ty lišty? Pásko. Je na křivo. Ukážem s tím něco chytře, nebo si tyka. Mám kroksky, aby bylo jasno. Haha. Dobrý den. A neb český youtuber si vydělává na rohlíky. Bez tak mluvím se zadek, že? A trenečky. Smíš tolik hubnout. Petře? No. Ahoj. A kde je koule? Kde? Kula. Na stliku. Na stliku. Na stliku je kula, kde je koule. Já tam nesmím být nasazená. Tak? Nem, projevl by si z dveře. To musíš mět jiné ty ptažní. A ten se nedělá, já jsem se po něm díval. Upadla z toho lišta. Od předchozích záběrů už má pick-up nový motorový olej, ten pan realizátor opomněl, tak to jsme si udělali a novou technickou, to jsem si dělal sám. A teď se to ale stěhuje zase do lakovny, protože jednak teda drobnosti, typicky uletěla z toho lišta, sotva jsem s tím vyjel tady z řady zaparkované, tak z toho upadla lišta, takže to. No a tady na té straně asi vidíte rozdíl zadní blatník versus dveře, teď to teda opticky trošku umocňuje ta lišta. Ale obejdu vám to takhle z druhé strany a ano, ten zadní blatník oproti dveřím je bohužel, přátelé, víc do žluta. Nevím, jestli to na té kameře vynikne, ale v reálu to tak bohužel je. Takže ano, oba zadní blatníky se budou lakovat znovu, rozdíl je vidět i tady. Jo, tohle je do bílá, nebo tohle je bílý, tohle už je trochu do žluta. Takže to se bude řešit. A ještě jsem tam na podvozku našel pár věcí, které bych chtěl, aby pan realizátor dal dokupy, tak si proto za chvíličku přijede. No a my se za pár dní asi s tím autem uvidíme zase, ale už to snad bude finále. Snad. Tak držte palec. Takže ano, pick-up je po páté v lakovně. To auto bylo potřeba na začátku, kde jste to viděli, převzít, aby se zvládla STKčka a já jsem ještě při té příležitosti řešil výměnu motorového oleje a taky jsem se na to ještě pořádně podíval ze spod, jakože na ten finální stav a naznačil jsem to před chvíličkou v záběru. Ještě jsem doplnil panu realizátorovi několik drobných přání. No a dneska, když vám to točím, tak je 15.6. už to mělo být hotový, jakože naposled, jakože po pátý, z lakovny. Ticho po pěšině je 15.6. 18.32 v tuhle chvilku, když já vám to točím. Takže, ale ptáte se mě, spousta lidí se mě ptáte, co s tím pick-upem teda vlastně je, tak tolik vlastně k update situace, říkejme. A ještě jednu zprávu pro vás mám. Pan majitel je z toho natolik neveselý, že se rozhodl nad tím celým zanevřít. Takže to asi dopadne tak, že ve chvíli, kdy se to auto jakože už konečně dodělá, což tímhle tempem by mohlo znamenat, že bude třeba někdy na konci prázdně, nebo nevím kdy. Takže se asi bude dávat do inzerce. Takže kdybyste náhodou někdo chtěli hezkýho bílýho pick-upa, tak dejte vědět, asi ho fakt jako budeme prodávat, nebo co uvidíme. No, díky za váš čas, díky za vaši pozornost, držte mi palec, nebo já ani tak moc ne, spíš panu majiteli, ať se s tím jako aspoň sveze poměrně brzo, respektive ať to pánové na lakovně konečně jako dopytlikujou do zdárného konce a uvidíme. Takže já se zase ozvu někdy příště, v lepším případě třeba do 14 dní s dalším updatem Felicie Pickup. Tak,
To je pro dnešek všecko. Díky za vaši pozornost. Mějte se skvěle, cestujte klasiku, třeba naším půjčovacím japonským zázrakem. A když budete si nechávat někde renovovat auták, tak prosím bacha, protože někdy to fakt může být jako veliká zábava. Třeba když to vezete prostě na popátý do lakovny. No, to se tak někdy stává. Mějte se hezky, buďte zdraví, starec.